Takže trafu, hele, jo. Podle mě to byl velice zdařilý koncert. Co, jaký na to máš názor ty? Jako skutečný názor tady frontmana a profesionálo. Ale já si myslím, ty vole, já si myslím, že víc takových koncertů, no. Takže výborný to bylo teda podle tebe, jo? Lidi byli super, i přes to, že se sešli v malý počet, tak dokázali udělat atmosféru, to se cení. Víc na hlas věka. To se hodně cení. Výborný, jo. A jinak teda jsme si zahráli jako dobře. Jo, já si taky myslím, že to bylo docela úspěšný. Já ti se pošlu rande, ale ten dneska hrá sám poprvý a ten tomu řekne něco zajímavého. Výborný. Díky, Drafo.